udeřit. Jsi zbídačen, dámy a pánové, zbyl nás popelář. Takže nazdar lidi, já jsem Extroj, tam z dalšího let's play a opět tak vidíte na hru Hobota Life a i dnes pro vás mám soutěž o tuto hru, protože nám vývojáři věnovali klíč, děkuju moc. V každém případě, dámy a pánové, pokud se chcete zúčastnit soutěže o Steam klíč Hobota Life, prosím vás, zanechte určitě palec nahoru, sdílejte tohleto video třeba na svém Facebooku a napište dolů do komentářů, kde jste tohleto video sdíleli, jak se jmenuje třeba váš profil a že jste sdíleli, s tím, že já to zítra v 8 hodin na streamu živě vylosuju u mě na Facebooku zase. Samozřejmě se mrknu, kde jste to sdíleli, jestli to tam je sdílený, případně budeme losovat znova, ale to už znáte, takhle jsme totiž losovali minulého Bota Life a taky minulý Ark. Víte, že teďka rozdáme docela dost her, když je po Vánocích, ale já jsem rád hrozně, že vám můžu přinést ještě něco navíc, kromě let's play, ale v každém případě teďka zpátky do hry, dámy a pánové, jak víte, minule jsme přespali v našem papírovém biváku, který nás naučil dělat Meissner, tak bychom se mu měli asi nějak odvděčit. Dámy a pánové, já si myslím, že mu koupíme 3 rohlíky. On po nás totiž chtěl, abychom mu koupili nějaké to pečivo a že nás prý naučí dělat baštu. Je to také vychytralé, že mu chci koupit rohlíky pro radost a ve skutečnosti nás za to něco naučí, ale na druhou stranu, tady na ulici si musíme pomáhat, dámy a pánové, je únor, za reklamy je pořád málo, youtubeři si musí pomáhat, jakože na YouTube to normálně nedělají moc, ale když dojde na to kupovat si rohlíky od pana Babiše, tak to už si musíme pomáhat a podělit se. Meissnere, mám to tady pro tebe, chlape, ohledně to proviantu, tady mám všechno, tady to je, výborně, musíš vybrat jen to nejlepší a vyházet, když víš co a jak, můžeš mít na stole každý den luxusní hostinu, o jasné, no tohle jako hostina ale zrovna nevypadá, jo, tohle je šlichta, která vznikne, když nevíš co děláš a ty to zatím očividně nevíš, tak se nediv, to chce cvik a taky vědět, kde najdeš lepší materiál, no kde najdu něco lepšího, tak no... Ti to řeknu a ty mi vyzobeš všechny šmakulády. Si to zjistím sám, škrté jeden. No každopádně, dámy a pánové, splnili jsme questy. Dobrý, že jsme si zvýšili u něj důvěru, protože teď se můžeme naučit něco nového. Ale počkejte, teď se máme povídat s Festrem Adamsem, který je ve slamu. Toho znám, to je dobrý magor. Počkat, co ty tvoje depky, na to ti ještě něco? Na to ti ještě něco seženu, to je v pohodě. Máš tady Prima Radio, proč si nenaladíš nějakou písničku? Protože to křápa nefunguje, jsem línej si zajít za Montym. Kdo je Monty? Jeden frajer, co se vyzná v elektrice a udělátkách, že je na druhé straně nádru, pod sjezdem. To není tak daleko. Jo, no, Monty mě moc nemusí. Spíš by byla marná snaha o něco prosit. No tak já mu klidně řeknu, dej mi to rádio, Meissnere. No, každopádně, můžeme jít dál, dámy a pánové. Ještě by mě zajímalo, Meissnere, nevíš o nějakým kšeftu pro mě? Na kšefty ti kašlu, mě že mi skládka víc nepotřebuju. No dobrý, dobrý, klid, klid, prosím tě. Tak jo, mě by ještě zajímalo, co mě můžeš dobrého naučit. Dobrutka, důvěra 25, 50, jo, nemám 50 korun. No tak to si musíme zase zajít za panem Polreichem jako v prvním díle a vydělat si něco u něj. No bez peněz, k Meissnerovi neléz, šikanovat ho nebudem, chudáka. Kolik máme peněz vůbec? Ježišmarja, 10 korun. No tak třeba vyhrajeme něco na losech, posledních 10 korun. Její damane. No dobře, dámy a pánové, vezmeme to přes náš luxusní bivák, který jsme si tady minule zařídili. Už tady máme židlu a máme tady k tomu taky barel, takže aspoň něco můžeme pálit pneumatiky, když na to přijde. Ne, to ne, to by na nás přišli. Tak si můžeme něco opravit teoreticky. Ale víte, co bychom si měli sehnat? Já jsem si četl o endgameu této hry, jak vlastně klesá ta teplota, no a že ke konci přestanou chodit chodci po ulici. Já nevím, začnou asi lítat a začnou se zavírat obchody a vy vlastně nebudete kde mít vzít jídlo, že jo? Takže jediný co, tak budete moci prohrabávat konťasy, no a ohřívat se z toho, co budete moci spálit. No ale co s tím potom, že jo? Můžete to přežít? Můžete, ale musíte na to mít patřičné věci. Já vám dám dolů odkaz, kde se tohle to všechno popisuje, i když je to ještě o starší verzi hry, ale já věřím, že takovýhle endgame nemohli určitě odstranit, to by byla hrozná škoda. Takže říkáte na druhé straně nádru, to by mohlo být tamhle. Dobře, tak já tam zajdu a když budeme mít štěstí, tak narazíme na nějaký kšeft. A pane, neměl byste drobák náhodou? No, soráč, já jsem přečet něco z prostýho, ale dobře, pane, prosím vás, můžete mi věnovat pozornost? Dej si odchod, jo, ale prosím vás, nějakou tu korunku byste měl? No, tak počkejte, ukažte. Dobře, se poroučím, no tak se mějte, ale zlepšila se mi konverzace. Pane, co vy? Vy pořád nemáte čas. On mě jednou řekne soráč, potom mi řekne, že nemá čas. Co se rozumím příště? No, nevím. Každopádně, tady vás jde nějak moc, ukažte, dobře, ukažte, no tak ne, tak ještě vy, pane. No ale vy nevypadáte, že byste někam spěchali, teda vám povím, jestli ono to je tím, že smrdím, nevím, je to možné, dámy a pane, sundáme si kabátec,
Nevím, to si vypereme v každém případě. Teďka ale potřebujeme prozkoumat druhou stranu hlavního nádraží. Tady, dámy a pánové, totiž můžeme najít eventuálně nějakého našeho kolegu, co by nás mohl něco naučit. Ať by to byl teda Monty, který by... jaký koš tady, který by nám něco... kousek pici, nádhera, mohl opravit. A nebo aby to byl třeba někdo jiný, kdo nám dá nějaký quest. Nemusíme plnit všechno, ale třeba najdeme i toho sádrového trpaslíka, kterého máme někomu odnést. Tak pane, nechtěl byste si, rozhlídneme se jako spořádaný občan a vyžebráme něco jako spořádaný občan. Nebyl by drobák? Vy jste bezdomovců tak trochu, neměl byste kačku. Bezdomovců v Praslavě nějak ubylo. To už znám, my jsme spolu mluvili. Tak, děkuju za 5 korun, no to je krásné, děkuji vám. Tuhle jednou zabil někoho z nás, ježišmarja. Dobře, tamhle týpek je nějaký divnej. Nashle, pane, už tě tlačí čas. Dámy a pánové, poradili jste mi superovou věc, že i když ty chodci na mě mají 0 času, tak je dobrý ještě to pokoušet, protože to může být. Pane, na vás si to vyzkouším. Povídám na vás. No dobře. Košanec? Na to bych se měl svléknout teda. Kousek hambáče, no tak to je výtečné. Nepoužitelné haraburdí nebo nepoužité? To je otázka, ale tady se dá využít všechno na ulici, jinak by se to tady neválelo, že jo? Tak, lidi vyhazují jenom věci, co se dají dál využít, ale to víme jenom my, lednoví a únoroví youtubeři. Teď jsem skončil blbě. Slečno, prosím vás, viděla jste, jak jsem dopad? Já měl za to, že sraz štětek je až příští týden. My jdeme urazit? Proč mi to říkáte? On vlastně bude ten sraz. Okej, senzace. Tuhle někdo zabil. A tak jsme získali jí pozornost, tak dobrý. No, hele, říkají se ty dvojičky, tak ty si Američani přischodili sami, aby mohli jako vyhlásit válku terorismu. Mějte se, pane. No tak, až budete chtít další konspirační teorie, víte, kde mě najdete? Dobře, pane, co vy? Dáváte čas. A co vy? To ještě takhle čekáte za rohem? Jste zákeřný. A, slečno, neměla byste cigaretu navíc? Nekouřím. Dobré, tak nic teda. Za kolik byste koupila tohle? Můžu mi prodat jízdenku, no to je skvělé. A, standard. Standardní cena 15 korun, děkuju pěkně, mějte se. Jo, počkat, viděla jste ten nový film od Schilperka, Dásně 3? Ano, Čelisti trojka, to je pořádný vodvár pro bezdomovce, protože žralok vás tady určitě nesežere. Oproti tomu, když se budete koukat na nějaký filmy s vrahounama, jo, takovýma těma pouličníma, no tak to vás trochu zneklidní, že jo. Hele, tady jsou nějaký konťasy, tak se mrkneme, co bychom tady mohli najít dobrýho, ale nejdřív se na to svlečem. Pivo v plechu, nádhera. Takhle kdyby to šlo dál, tak bych se nezlobil. Tak, nádhera, nitrin, experimentální lék, zejména oblíbený mezi feťáky. Třeba prodáme aspoň, uvidíme. Užívat nebudeme, anebo nás to před něčím zachrání. Ale ono tady skoro všechny léky, jaksi obsahují nějakou dávku toxicity a není úplně dobré se tím tady jako předávkovat, protože doktor se o vás těžko postará, když nemáte ani kartičku pojištěnce, ale pokud vím, tak je tady doktor krásný, který se o vás postarat může. Je tady ještě něco, co můžeme prohrabat? A hele. Co to kurva, to nemyslíš vážně? Ježišmarja, pane, já jsem se vám v tom nechtěl hrabat. Neměl byste nějaký dobře. Co pak se děje? Člověč, tady nemáte co dělat, tohle je soukromý pozemek. Cože? Tohle nemůže být soukromý pozemek, nebo je? Moc to nevypadá. Mám toho pokrk, furt sem někdo leze, volám policii. Tak to ani náhodou. Co to prosím, odláte si, doufám prát, že ne? Jasně, že jo. No tak dámy a pánové, jdeme do toho. Pomoc, policie. Zdát boj, mocný úder. Udeři. Ježišmarja. Udeřit. Jsi zbídačen. Dámy a pánové, zbyl nás popelář. Dobře, uvidíme, co se stane teď. Jaký průšvih z toho bude nebo nebude. Chce to sehnat nějakou zbraň, jak nám to radil Meissner. Hele, nechal nás, počkejte, tak ale rychle, tohle si vezmu. O sakra, už na mě zase zve! Co? Vy tady máte taky soukromý pozemek, tak to byste se asi měli domluvit, nebo to je nějaký bytový družstvo tady. Dobrej den, tohle je soukromý pozemek, a je, no co už. Já jsem skončil v celé, jak v GTA San Andreas, ozbuň se tady můžu odskočit na záchod. Nemůžu, tak já potřebuji na záchod ani nemůžu, jo? Tu si děláš srandu. Ale už můžu odejít, tak to nebyl takovej trest a na záchod mě ani nepustili. No ještě se mi omluvil, tak to je v pohodě, i když za to nemůže. Chlape, vy za to nemůžete, to je v pořádku, ale vaše dvojče by mi něco mohlo dát, ne? Ani vy, slečno? Sbohem, no tak Bůh mi ještě tady v té hře taky nepomohl, ale je tady kostel, který můžete navštívit. Úřad práce, čr, už to máme tady. Kakandibuka, už máme nějaký
Nějaký zaříkadla tady, kozlovitý. Tak počkejte, skočíme se tam podívat. Irena Škrabišová. Dobrý den. Můžu se u vás zaregistrovat? Pokud máte práci, tak byste to měl určitě udělat. No dobře. Tady máte kartičku úřadu práce, můžete zde občas zastavit, zkontrolovat, zda není pro vás nějaká vhodná práce, respektive brigádka. Tisícere, díky paní, naschledanou. A nebyla by nějaká brigádka. Momentálně otevřená nabídka od technických služeb, úklid ulic. No to bych zvládl. Skvěle, promluvu se zastavte u mě. Jo, no tak to je skvělé. Tak bezdomovec a bude uklízet ulice jiným způsobem než obvykle. Dobře, tak se na to mrkneme. Brigáda, zametač. No to máme hned u té opravy rádia. To je skvělý. No tak, den nám začal poněkud drsně, nechali jsme se teda zavřít, poprali jsme se s popelářem, no. Neměl mě vyhánět. A potom navíc přišel ještě jeho brácha, taky mě vyháněl, nebo nevím, říkám, možná to bylo nějaký konťákový bytový družstvo, netuším, ale každopádně zavřeli nás za to. Dámy a pánové, pokusíme se teda dostat se teďka k Montymu, zeptat se na tu opravu rádia, no a pometeme trošku ulice, ať si něco přivyděláme a můžeme se naučit něco nového od Meissnera. Prádelna, no to je skvělé, dámy a pánové. Použít prádelnu, 80 korun, jo, jenom 40, tak já přijdu pozdě. Dobře, vidím to na trochu jinou investici, než investici do Meissnera, ale musíme si vydělat ještě nějaké dobré. Já jsem rozbil jak cikánský hračky. Ježišmarja, vy vypadáte hrozně, byste jde moc nic, tam mě nevymou, já nemám pojištění, víte. No však počkat, znal jsem jednoho lékaře, který mě přímo doma soukromou ordinaci, můžu to zkusit u něj, jmenoval se myslím doktor Krásný, no to je on, to je zajímavé, kde tu ordinaci najdu, byl to někde nahoře na Žižkově, v jednom z těch starých domů, někde v přízemí, no to je skvělé, pane chodče, děkuji, bílý chodče, dobré, moc krát děkuji, měl byste mi nějaký drobák, ha, standardní drobák, 20, no tak to je skvělé, kdybych měl perk taktika, tak stejně rovnou můžeme vyprat, ale musíme si nechat taky nějaký drobásky pro pana Krásného, to on nám bez pojištění náplast zdarma nedá. A tady by někde měl sídlit Monty, co nám to opraví, no když už jsme u toho, ještě někoho můžeme, no dobře, hnedka slečna zašla pryč, abychom si ji nepoprosili o žádnej drobák. Monty, bydlíš tady někde? Já bych čekal nějaký krabicový příbytek, a hele. No tady ne, ale tady když budeme mít humusáka, tak se pak můžeme pohrabat trošku. Tady by mohl být Monty. No tady to máš krásný. Čověče, seš ty Monty? O, ahoj Monty, a zdar příteli, jak je? Nechci tě znervozňovat, ale skvěle. Co pak to? Business šlap jak na drátku. Na zimu budu pěkně ve vatě. No jo, tak to je moc prýma. Co máš za business? Nestrkej nos, kam nemáš. Vůbec, co tady chceš? No, já bych potřeboval rádio. Mercury bys chtěl? Počkej, ty chceš Merkurky? Já jsem si říkal, jestli chceš postavit z Merkuru něco, bys byl jak Otto Wichterle, jak si postavil z Merkuru stroj na výrobu kontaktních čoček. No, se dneska ještě něco naučíme. No tak s tímhle mi asi nepomůže, ale kdybych musel hnal cigarety, tak to by bylo docela fajn. Bivač, proč mě to bolí, tady, projev to dobrou vůli, jedny Merkurky cigarety, ty už jsem jednou měl, to by neměl být takový problém. Každopádně posilníme se, dámy a pánové, jedním čučem, ať si zvedneme trošku morálku, možná si dáme ještě nějaký ten slévaný alkohol. No, výtečné, tak, z toho jsme mohli udělat další čučo, ale teď se má něco přišel, dámy a pánové. Rozebrali jsme starý, smradlavý boty, i dobrý mi dva sety v oblečení, o tom žádná, o tom jsme se bavili už minule. Ale teďka je kritická situace, kdy je naše oblečení úplně v háji, tak co si ho trošku opravit, že? Tak počkej, tohle ještě dobrý, deštník bych chtěl opravit. Já si myslím, jestli ten textil spíše ušetříme. Jo, a hele, kdo tady bydlí? Kemr. Čau, Kemre. Nemůžeme se s ním bavit. Dok nic. Dobře. O opravu rádia asi teda teďka asi Montyho nepoprosíme, co se s tím dá dělat, ale kam bychom mohli skočit, tak to je zamést ty ulice, přivydělat si trošku, možná si připrat oblečení, anebo zaplatit doktoru Krásnému, aby nás dal trochu dokupy, potom co nás ten popelář takhle zřídil, a že já si nedivím, bez zbraně, už příště do popelnice neles. Tak jo, jdeme na to, jeden kousek, z tohle já už mám praxi, dámy a pánové, tady mě najali, ani se mě na praxi neptali, jakož, on to teďka neponecháme stranou, já už jsem tohle uklízel pro pana Polreicha, takže tohle to zvládnu úplně v pohodě. Problém je, že ten okruh, kde můžete ty odpadky sbírat, tak je docela široký, takže nevím jistě, jestli zvládneme najít všechno, tady jsme našli 2 koruny, to se hodí určitě, a hele, tamhle jsme nechali odpadky, to vypadá. Tak to ještě sklidíme, protože to bychom se úplně zbytečně vraceli. Tak, máme 7 z 20. Jak velký je ten okruh? Fíha, ono je to i tam vzadu. No a možná to je i přes cestu. A tam nevypadá, že by něco leželo. No projdem to tady, něco pozbíráme.
A snad za to dostaneme nějakou slušnou odměnu. Já nevím, tak tohle by mohlo být třeba jakoby na hodinu sbírání, takže třeba 80 korun, stovku. Těžko říct, kdy se tohleto odehrává, ale já si myslím, že 80 korun, že by šlo, zas to není dohoda o provedení práce, tady je to nějak stanovené předem. Je, tak ty dopitou kolu si vezmu, ale teď se v tom rabat nebudeme, to jsem na to ze zvyku kliknul, 4 koruny jsme našli. 4 peníze. Jinak, abychom si odemkli nový charakter v této hře a mohli začít už s nějakými bonusovými perky na začátek, je tady potřeba sbírat jakési stříbrné a zlaté grošáky. Takže když se nám povede najít nějakou special minci, případně obdržet za to, jak hrajeme, tak budu úplně spokojený a budeme si to moc vyzkoušet ještě znova z nějakého jiného bezďáka. Já si myslím, že jste všichni pochopili, že se tady spíš tak jako poflakuju a je to takový odreagování se, ale na druhou stranu, proč si nezačít znova zase s nějakým jiným bezďákem, že jo? To si teda říká spousta holek asi, ale víte, jak já to myslím. Že bychom si mohli dát někdy zase nový save. A hele, něco na zametení? Ne. O, tady někdo taky bydlí. Pane, jo, co tu děláš, rejsku, nazdar příteli. Pěkný slam, co tu máte, zažil slavnější časy. Teď je to bída, ale to se brzy zase změní. Jak to, že my dva se neznáme? Dobrá otázka, říkej mi rejsek, nenadělám nic. Dobře, moc se těší rejsku, můžeme obchodovat, proč ne? K tomu jsem zrovna zrozen, shodou okolností vedu vlastní pouliční krám z oděvy. Oh la la, to jsou věci. Bych tě mohl poprosit o něco. Ty tu máš tu vodu, můžu se tu umejt? Jasný, očvákni se, ale jen trochu, voda je vzácná. No jo, teď jasný, můžu ještě něco chtít? Ne, to už bychom museli mít více důvěry, dobrá. Obchodovat, opravit, yeah. No to je skvělé, za kolik bys mi to opravil, prosím tě? Za 30 korun, no tak, rejsku to je docela hodně, ale zase ušetříme materiály, no nevím, hele, ukaž, co prodáváš. Jako má frajerskou džísku, luxusní kabát, no a obyčejné rifle, nádhera, ani to není zase tak drahý, za tohle to bych normálně rifle určitě já teda nekoupil. Špičková bunda, já si myslím, že motorkář ze mě asi nebude, měj se rejsku. Co je to tady? Herdin, chudák, jak tady skončil, no nic, nebudu ho rušit, Pavle, připravuj si na dalšího Jump Kinga. Tak. A jdeme, opravit tady můžeme, to nebudem dělat, jdeme pozbírat zbytek odpadku. Tak paní Irenko, já jsem tady pro tu výplatu. No, vyzvedneme si výplatu, přijmout peníze, 100 korun, no to je krása. Dámy a pánové, toto je myslím krásný závěr tohoto dílu. Trochu jsme se teda pravda poprali s popelářem, byli jsme ve vězení, ale za to jsme si trochu přivydělali. Našli jsme Herdina ve hře, takže já jsem úplně spokojený. Vydělali jsme si něco, příště se podíváme teda jednak, kde sídlí doktor Krásný, druhák se naučíme něco nového od Meissnera, no a dáme si trochu dokupy v oblečení. Do příště budu trochu sbírat peníze, trochu budu sbírat suroviny, dám se dokupy, no a budu se na vás opět těšit. Zatím si mějte lidi a příště zase, nezapomeňte mimochodem soutěžit, pravidla soutěže byly řečeny na začátku. Zatím a večer na streamu, čau čau!